Počkejte lidi chvilku. Jsem tady. Chvilku to trvalo, promiňte. Čekat nebudu vám ukazovat mé heslo. Jsem tak blbej. 40 brawlerů. Hraje vůbec někdo. Jo. Takže já si dám 1, 2, 3, 4. Dám si lidi 4 hry. A moc u toho nebudu mluvit já, protože já se budu jakoby snažit, ale to je jedno, doufám. Ať na to víc vidíte. Budu se snažit hrát za Angela. A mluvím divně, protože mám rýmu. Haha, kámo, tak on je dobrý. Ten, co mě netrefil, tak on je dobrý. Já jsem vlastně zapomněl, že já můžu přes vodu. To je takovej smrad. Aha. Tak je to smrad, ale co? Kemperovatej. Byl tady v tom keříku, přesně tady. Už jde. Zdravý, čekej, jdi na ně, bum. Bomba! Bomba! Kámo, ten jede bomby. Bum! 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 Dobrý. GG Alkana. Tady 200. Ok, pak dám ještě jednu hru. Pak teda, že pak potřebuji ještě jednu hru, abych to měl, takže potřebuji ještě jakoby hrát 3 hry, abych mohl otevřít to vajíčko. Napište mi do komentářů, kdo z vás otevíral už, kdo má z vás hodně prostě gemů, takže to by mě jako zajímalo. A zajímalo by mě taky, kdybyste měli nějaký gemy, že kdyby to šlo gifnout. Já vím že to nejde gifnout, ale kdyby to šlo, tak jestli byste měli nějaký gifly. Protože já mám jenom 8. Ne, 8 ne, ale víc. Zabil jsem ho tou otravnou, ne, tak ne. Ale měl fakt málo. Je. Já jsem zakašlal a spadlo to. Spadlo natáčení, počkat. Dobrý. Počkej, teďka ale natáčím sebe. Já jsem blbej. Fakt, že jo. No teďka mě zabili. Kvůli sobě, protože... Kámo, tak já jsem fakt debil. Teďka mi to nejde. Já jsem rozbil mobil mamky. Kdy to natočím, to bych. Tak nerozbil. Co? Jak to? Come on. Zkusíme dát challenge. Budu hrát třeba... Zahraju si třeba za lolu. Tak jdeme. Počkejte, já udělám tohle, toto víc vidíte. To prdele. Aha, tak to je moc.
pěkná jedna. Teďka lidi teďka to na chvilku neuvidíte. Já si dojdu jenom sám do keříku. Já jsem fakt špatný youtuber, jako, ale nevím, jak... Kámo, já fakt nevím, jak jsem dokázal dát to. Já fakt neumím natáčet. Jako fakt, neumím natáčet. Kámo, takhle. To budu hlít. Kámo! Konečně, po 10 letech. Jestli to ještě jednou spadne, už to vypnu. Dej to. Kámo, on tě nemůže zabít. Chápeš? To prostě není. Nemůže. Chápeš? Bum. Kousek dostal. A už je mrtvej. GG, Alkana. Jo, jdeme otevírat Star Drop. Schválně, co mi padne. Já ani sám nevím. Super. Já jako nejsem žádnej laker, jo, jako, takže se nemůžete těšit na nic. Ne. Já mám nejhorší videa na světě. To je tady, jo, tak to si vyzvednu. Šážálem. Šolo, to nechci. Že bych si vzal broka. Udělám lolu, tady budu mít 4. Teďka budu střílet. Tak lidi, tohle je konec. Zatím, ahoj.